Ahoj. Ahoj. Timex Curie Issue se na trh dostali už v roce 2019, a to jako připomínka modelu z roku 1979. A byl to neskutečný hit. A taky trochu překvapivý. Povedené retro totiž sbíralo chválu, ale především se díky dostupné ceně nečekaně rychle vyprodalo. No třeba k nám do hodinek se dostali až v polovině roku 2021. Ze své zajímavosti ale podle nás vůbec nic neztratili, no a tak se konečně můžeme podívat na jejich podrobnou recenzi. Designově Timexky opravdu v celku věrně kopírují svoji předlohu z roku 1979. Ta v té době kombinovala oblíbené designy ze 70. Především tady asi rozeznáme vliv Rolexu GMT Master a taky hranaté pouzdra, které proslavil především designer Gerald Genta. Hranaté pouzdro je ocelové a má příjemný průměr 38 mm. Říkám příjemný, protože sedne i na opravdu menší zápěstí, a to i dámské. Určitě se ale najde spousta pánů, kterým budou hodinky připadat malé, ale jedná se vlastně o retro kousek a k retru zkrátka menší rozměry patří. Přesně tak, dřív se totiž vyráběly menší hodinky, než na jaké jsme zvyklí dneska. Takže ty menší rozměry vlastně už tak sami o sobě trošku navazují tu retro atmosféru. No a u Timex Q to byla určitě dobrá volba. Co se týče délky hodinek, tedy od nožky k nožce, tak potom hodinky mají 47 mm, což zase přispívá té dobré nositelnosti. Na tloušku pak mají 11,5 mm. Hodinky mají plastové sklíčko, které je vypouklé, takže vystupuje pěkně nad lunetu. Vzniká tak hezká optická hra, ale na druhou stranu se plast může zdát jako horší varianta. Přece jenom v této cenové kategorii bychom už mohli čekat alespoň minerál. Nicméně tady to byl od Timexu vyloženě záměr. Jak jsme zmínili, Timex Q je retro kousek a to plastové sklíčko u toho retra působí zkrátka více adekvátně. No a navíc nesmíme zapomínat i na benefity plastového sklíčka. Jednak je totiž velmi pružné a taky ho snadno vyleštíte své pomocí leštící pasty i doma. Luneta je obousměrně otočná a má hliníkovou vložku s 12-hodinovou stupnicí. Jak jsme zmínili na začátku, inspirací byly hodinky Rolex GMT Master, které ale mají 24-hodinovou stupnicí a druhou hodinovou ručku, neboli GMT ručku, díky které dokáže ukazovat čas v jiné časové zóně. Timexy to mají nicméně trošku odlehčené. Nenajdete tady už druhou ručku, nicméně po otočením té lunety můžete stále sledovat jakýkoliv druhý čas. Nemůžeme už tedy mluvit přímo o GMT funkci, ale o Dual Time lunetě. Pokud byste ale přece nechtěli vidět, jak přesně GMT funguje, určitě mrkněte dolů do popisku, Eliška tam má skvělý článek o GMT a vysvětluje přesně, jak to funguje. Z dalších funkcí mají hodinky datum, které se nastavuje rychle posuvem přes korunku v první poloze. A mají rovněž také den v týdnu. Ten se ale nenastavuje korunkou v opačném směru než datum, jak jsme většinou zvyklí, ale musíte vlastně přejet ručkama přes půlnoc, dokud nenastavíte ten správný den. Zas tak otravné to ale není, protože vlastně dokud vám nedojde baterie, tak se to vůbec nemění. Nicméně je tady jedna věc, která mi trošku nedává spát. Je to taková banalita, ale vzhledem k její bizarnosti vám to musím říct. Jde o to, že ten zmíněný den v týdnu je dvojazyčný, konkrétně pro španělštinu a angličtinu. No a jak zmínila Eliška, nenastavujete ho pomocí rychloposuvu přes korunku, ale musíte otáčet ručkama. Jakmile se tedy změní den v týdnu vlastně přes půlnoc, tak se objeví španělská zkratka. Ale už asi o 2 hodiny později se objeví anglická varianta pro ten den v týdnu. Neexistuje tedy v podstatě logicky žádná možnost, jak nastavit vlastně tu španělskou zkratku pro ten den v týdnu po celý ten den. Vždycky se tam objeví ta anglická. To bych ale asi ještě chápala, nicméně je tady ještě jedna taková drobnost. A sice to, že ta španělská zkratka je jakoby posunutá o den dřív. To znamená, že se objeví vlastně španělská zkratka třeba pro pátek a o 2 hodiny vám tam skočí anglická zkratka pro sobotu. Za mě absolutně nepochopitelná věc, proč to takhle udělali, možná vás napadá nějaký důvod, určitě nám dejte vědět dolů do komentářů, budeme moc rádi. Za mě to taková fakt jako kuriozitka, která mě na těch hodinkách baví, ale to je asi tak všechno. Timex zvolil před 40 lety označení Q jakožto odkaz na kvarcový strojek. No a ten tam najdeme i dnes. Uvnitř se nachází strojek Hattori PC33, což je vlastně základní bateriový pohon od Seika. Mezi zajímavosti hodinek určitě patří taky to, že na dýnku najdete specifický poklop, pomocí kterého můžete velmi snadno vyměnit baterii. V podstatě s ním stačí jenom pootočit a tu baterku vyměnit. Navíc nám to Timex ještě ulehčuje a napíše nám tam, i kterou baterii vlastně potřebujeme. Jde o velmi základní tip, který najdete v podstatě v každém hodinářství nebo elektru. Za mě hodně praktická vychytávka. A prakticky je taky náramek s posuvným jezdcem, takže si ho vlastně upravíte přesně na míru podle velikosti vaší ruky.
Na remek je potom ocelový a je také takovým pěkném retro stylu. Nicméně je tady jedna věc, kterou vám asi nemůžeme zatajit. A sice to, že vám ten náramek sem tam asi pravděpodobně vytrhne nějaký ten chlup. Pokud by vám to opravdu hodně vadilo, tak mezi nožkama je typických 18 mm, takže taková standardní rozměr, takže v podstatě ty hodinky si můžete převléznat cokoliv, co uznáte za vhodné a co se vám bude líbit. Podle mě třeba budou dobře vypadat na mežnáramku, anebo třeba na natu. No a ještě musíme zmínit, že se vyrábí v mnoha barevných variantách a nově dokonce v dámské verzi. Ta má o 2 mm menší průměr pouzdra, no a některé pestrobarevné varianty mají dokonce jiný typ náramku. Jde o takzvaný pružný tah, to znamená, že ty hodinky převlíkáte vyloženě přes ruku a není tam žádná otevírací spona. Díky tomu sednou vlastně spíše na větší zápěstí anebo ženám, které preferují vyloženě volné hodinky. Třeba my jsme opravdu měli volné spíše jako takový volný náramek. Nicméně ty barvy jsou fakt pěkné. U pánské ani dámské verzi nechybí samozřejmě luminescence. Timex neuvádí, jakou značku používá, úplně superluminová to asi nebude, ale hodinky svítí vlastně moc pěkně a intenzivně. Tak to byla krátká recenze na Timex Curie Issue. Určitě můžeme s klidným srdcem doporučit všem milovníkům retra. Navíc jsou díky cenové dostupnosti opravdu skvělým kouskem do sbírky. No a Timex je vlastně vyráběl před 40 lety a ten koncept funguje vlastně do dneška. Tak jo, to už je od nás vlastně všechno, děkujeme za sledování a pokud znáte jiné hodinkové nadšence, tak taky můžete sdílet. Mějte se krásně a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.